polívka pršínkačka. Jo, Adelu? No jasně. První společný do rytířů kruhovýho stolu. A vy, mágu? A vy, vaše veličenstvo, budete jíst pěkně vedle sebe. Ale nám bychom museli volat zvěrolékaře. Za chvíli se jim si seberou a budou mít po rytíři kruhovýho stolu. Taková blbost. Přijde s kamarády. Při nepřátelských smeč. Při nepřátelských. Mám takový pocit, že nás tady někdo šmíruje. Máte na neskáři, že jo? Jo, a ne, abych to vykecala. Stejně všichni vědí, že máte neskářu zakázanou.